Čus lidi, já jsem Dragon.cz a jak si můžete všimnout, dneska natáčíme trošku jinou hru než Minecraft. Nainstalovala jsem je před chvíli, jmenuje se Asphalt 8 Airborne. Nebojte, série z Minecraftu určitě dotočíme, ale dnes jsem se rozhodl natočit právě tuto hru. Takže počkáme, než se nám to načte. Tak. Dáme play. Ježíš. No tak. Co to? Šišmaria. Tak. Dáme si Island. Dáme next. Next. Budeme mít Audinu. Tak, už se těším, až budeme závodit. Tak se načtí. Tak, už se nám to načetlo a za chvilku budeme závodit. 3, 2, 1, go! Tak a jedem. Teď tě sundáme ze silnice parťáku. Tak. Sundáme tě, ne, to se neboj. Sakra. Tak nic, musíme ho dohnat. Škoda, že teď nemám turbo, dohnal bych ho hnedka. Docela hustý song. To se k tomuhle závodu hodí. Tak. Do zatáčky. Tak. Teď budeme skákat. Tak. Sakra, to se nám trošku nepovedlo. Ale to nevadí, teď máme turbo. Snad ho trošku doženem. To auto prostě, no. Tak. Já chci ještě turbo. Chci jenom říct, že tady tu hru jsem se snažil dlouho stáhnout. Nešlo mi to tolik, protože furt mi tam říkalo, aplikace nelze nainstalovat, přesně tohle, takže furt mi tam takhle psalo, aplikace nelze nainstalovat. No a teď se mě to konečně povedlo a tak jsem rád. Protože bych chtěl hrát i na multiplayeru, to je jasný, ale musím si ten multiplayer nainstalovat a to trvá hrozně dlouho, takže ještě třeba dneska si ho nainstaluju a v příštím videu třeba budeme v multiplayeru, uvidím, takže zatím závodíme. No aspoň nějaký turbo. Se ho furt snažím sundat z té silnice toho. No, teď si ho možná sundáme. Hopla. Teď jsme ho sundali pěkně. Tak a jdeme do jeskyňky. Tak. Skokánek. Dělej, vyber to. Tak, dobrý. Teď tady skočíme dolů. Šup dolů. Tak. A jedem. Já jsem místo téhle hry, je to tomu trošku podobný, ale hrál jsem místo téhle hry na mobilu i Need for Speed Most Wanted. Jestli to znáte, no, tato hra je hodně známá, ten Need for Speed. To jsem taky hrál, ale to zatím natáčet nebudeme. Protože nebojte se, nebudu zatím natáčet jenom hry. Teď natáčíme Asphalt, ale budu natáčet ty challenge, co jsem vám sliboval už hodně dlouho. Takže jsem taky sám zvědavý, kdy se k tomu dostanu k těm challengím. Takže challenge bych chtěl natáčet s kámošem, pokud to nějak bude možné. Pokud to vůbec bude možné, tak challenge bych měl natáčet s kamarádem. Pokud se mu taky do toho bude chtít. Tak. Asi tak, no. Teď jsme do prčic. No, a jsme druhý. A budeme druhý určitě, no. Ach jo. Já jsem takovej magor. Jsem to trošku nevybral, no. A jsme druhý, to nevadí. Takže ještě bychom si mohli dát jeden závod. Ještě jeden závod.
A teď si dáme Tokio. Next. Start Racer. Tak se načti konečně. Tak, si nám to načetla. A budeme závodit. 2, 1, go! A jedem. Jak si můžete všimnout, ty nás tady víc. V tamtom kole jsme závodili jenom 2, protože to tam tak bylo uvedený. Teď to je trošku těžší. Asi není možné, abych byl teďka první. Nevím, uvidíme, jestli budu první. Jsem třetí. Jsem čtvrtý, jsem pátý. Tak. Tamhle v dálce vidím skokánek. Zkusíme na něj vjet. Hopsasa. Tak, tohodle sundáme ze silnice. Tohodle sundáme ze silnice. A jsme první. Zatím. No. Nedával jsem pozor. Sakra, jsme třetí. Ale nevadí, aspoň něco. Třetí je docela dobrý místo. No, jsem zase pátý, jsem zase čtvrtý, jsem zase čtvrtý. No. Ach jo. Turbo. Tak, jeden. Druhý. Sakra, teď mě zase předjeli. Dáme si turbo a doženeme je. Sakra. Proč se mě do cesty pletou ty auta? Tak, jeden. Druhý. Tak, jsme druhý. Sakra. A tady je dobrý, že takhle se tady můžete otáčet. Tady je dobrý, že můžete každýho předjet, protože když jedete jako nahoru, jako když jste nahoře, tak ho můžete předjet, no. Tak. No, to je pěkný autobot. Jsme schodili lampu. Další. Ach jo. Turbo. Máme turbo. Jsme šestý, sakra. Musíme je trošku předehnat. Musíme si trošku pospíšit. Tady. Tak. Tak, máme co nejvíc turba, za chvíli už budeme v cíli, si myslím. A tím bychom mohli ukončit tohle video. Jenom dojedeme do cíle. Myslím, že budu asi šestý v cíli. Jak to tak vypadá. Ale aspoň něco. No, tak možná nebudu šestý. Jsem pátý. Ale aspoň něco. Tak, dojeli jsme kolo. Takže pro toto video bych se s váma rozloučil. A zatím čus!